Tak, tady máme dvě balení olomouckých tvarožek, jedno, druhé. Potom jeden hovězí bujon a litr převařené vody. Takže převařil jsem vodu. Ten masoc tady v té převařené vodě prostě rozmíchat, jo? Tak. A tvarožky jsem popřepuloval, jo? No a teď je tam prostě nechám, ať se napijou vody. Tak, šup, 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 ať je to ponořené. Tak. A teď to tak nechám 3 hodinky, ať to saje. Sleju vodu. A vidíte, co se z toho stane, taká blativá hmota. No a dám to jemně vařit. No a teď se to prostě... Nejlepší to je ve vodní lázni. Jo, takže musíte na jemném plamínku, ať se to nepřiškvaří nebo nepřilepí ke spodku. A tu vodu nevylívat, jo? To se tam ještě pak dolívá. Někdy ne, někdy jo. Takže to bude teď míchat a míchat. Já tam mám malý plamen a to potřebuji mít přichycené na dně, vole, kopat, že to pak seškrknu. Takže se míchá. Míchá. Až se to prostě rozpustí a pomaličku se potom dolevá ta voda podle té hustoty. Ale my vždycky, když to děláme, tak tam dáme radši méně té vody. Po případě ještě potom jako radši tu vodu přilejeme, protože když tam třeba té vody je hodně a ty tvarušky se tam všechny rozpustí a nemáte už další, nemáte možnost dát další. Tak musíte dát tavený sýr. Tak jo, tak já jsem prostě tak jednou improvizovala, že se tam prostě dala jiný sýr normálně, abych to prostě zahustila, jo, protože to byla sama voda. Takže teďka míchat. A kdyby to náhodou bylo tu jak beton, tak to znovu trošku rozpustím a přileju vodu. No a přidá tam vodu, no. A výsledek ukážeme, až bude namazaný na chlebu. Tak, a takhle vypadá ta stuhlá pomazánka. Ona, když se míchá, když se rozpouští v tom hrnci, tak se musí fakt hodně vymíchat a tam nejsou hrudky. I nám se stane někdy, že tam jsou hrudky. Jo, jako není to ještě úplně, že by to bylo stuhlé, ale měla jsem to v chladu, nechám to ještě chvilinku a pak si to namažu na chleba. Jo, není to klasická pomazánka, jsou to vlastně roztopené tvarušky, ale já tím, že to tak, právě jak říkám, míchám, tak to tak chytnu, tak zbělá, jako kdyby, ale je to fakt výborné, luxusní. Tak, já vám ukážu tu konzistenci té pomazánky. My už tam máme zbytek, my už jsme to snědli, ale jenom ať víte, jak to je. Jo, je to takové, ona jako teče po... Prostě po nějaké době, když je na tom chlebu, tak se rozteče. Když se tam nadává z toho hrnce nebo z té misky, ve kterém to máte, jo, tak je taková hustější, ale takhle. Jo, že to není úplně, není to jak kyt, ale není to úplně řidké. A my to máme rádi, my to celku dost na to nadáváme. Nebo dost. No prostě to není suché, ale tady tenhle chleba, to je chleba křupák, který se tady kousíček od nás prodává, ten je strašně dobrý. Takže ten dobrý chleba udělá fakt jako hodně tady na těch tvaruškách, je? Tak, ještě to vyloženě neteče, ale jde vidět, že za chvilku už to prostě jako stekat bude z toho. Z toho posypu cibulkou. My si někdy tu cibulku si děláme jenom na takové proužky, někdy na kostičky. Jak ji prostě chytneme do ruky, jak ji nakrajíme, ono to je v celku jedno. Když to na ty menší kousky, tak se to potom lépe kouše. No a teď jdeme ještě teda něco na zahradu dělat, kde se jdu hlavně vyvětrat. Tak a tak to vypadá s těma našima bylinkama. Se dívám, že dokonce tady i jahoda roste mezi tím líbečkem. Ty jahody, to je všude, to se tak rozrostlo letos šíleně. Tady je petrželka nahoře, tu ještě trhám. Tady už není nic tady. Tady je rozmarin, tak ten je úplně hodně, ten se úplně nádherně rozrostl. No a tady jsou jahody. A tady byla pažitka, ale po pažičce ani vidu, ani slechu. Tak a manžel tady zadělává ptákům, ať jim tady právě netáhne přes tu zimu, tak vždycky jenom kousíček zůstává odělány a oni to mají právě ještě vevnitř, ale oni stejně dovnitř jako nelítají. Ptáci australští sice, ti Australii tak viděli možná před
10 tisícama potomkama. No, to si myslím, že jo, tak to už ani nevědět, co to je, no. Ale jsem od mála zvyklý venku. Máš jak ten vtip, ne? Jak sedí dvě mouchy na hovně a ta jedna si prdne a ta druhá říká, fuj, no ty si prase, prdět při obědě, vole. No, tak máme altar, máme zazimovaný. Tak musím vzít lopatu a musím po psovi ještě pouklízet. No a tady manžel ještě právě zaděvala ten altán, ale na to, aby se to tady právě nezničilo, tady ta deska celá vlastně. Tady je fakt skladiště, tady se stahlo teda všechno, to, co bylo venku, šlo tady, ať se to schovalo. No, na bazénu tady nám spadla plachta, tak tady manžel dal všude plastové sklenky, jsme naplnili a on to tady přidělal, tak aby to bylo fakt zatížené. Lískač ten nám ještě nechce opadat, my jsme říkali, to je šílené, to fakt opadává až na podzim. A tady takové ty rostlinky, co tady byly, nebo květiny, takové ty s těma listama dlouhýma, nevím, jak se to přesně jmenuje, tak ty jsem aspoň otrhala z toho teda pryč. A hrabat zatím ne, říkám, až ten lískač spadne, protože kolikrát jsme pohrabali a to prostě jak potom spadlo, tak to bylo šílené, no. Tak to maximálně zůstane nepohrabané a pohrabe se to třeba až příští rok. Stejně se říká, že nevím, jestli to je pravda nebo jestli ne, ale že pro tu zahradu, že je to dobré, jakože ta zahrada si z těch listů vlastně, jakože to má jako i nějaké hnojivo, jako jo, že si z toho veme to, co potřebuje. Tohle řešení, to, co prostě nešel v garaži, tak to jenom sloukl, ať to jenom, jo, pevné to je, takže nepřevrátí se na tom, protože pro ně je to fakt už složité, jako už chápu, jak je stará, no. To staří je hrozné, jak pro lidi, tak pro zvířata. No, my jsme furt mladí. No tak jako ty, já jo, já teda stárnu, jako. To je jenom prostě, vždycky, jedu na skládku, vyvažím model. Chytnu takovou desku a kurva, to se může na něco hodit, čup, čup. Odvezu polovičku, jestli polovičku, tak jsem rád. No ale teď se zrovna tohle hodí, jo, takový no to jo. Kusek zjeva, nevím ani čo, na co jsem to, jako bych chtěl použít, ale... No, my ještě pochodíme dodat ještě slapicím a půjdeme asi domů už pomalu. Však člověk už je delší dobu venku, tak přece jenom už je fakt chladněji. Tak jo, my už jdeme domů, my se s váma loučíme. Přejeme vám pěkný den a manžel vám chce ještě něco říct. Čau. Tak jo, mějte se pěkně, ahoj.